Co přináší na ústavní soud dva jeho nový členové, které schválil Senát? Proč jednoho z adeptů nedoporučil senátní ústavně právní výbor? Co všechno zvažuje prezident při navrhování kandidátů? A jak se za posledních deset měsíců ústavní soud změnil? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes ústavní právník profesor Jan Kysela, vedoucí katedry politologie a sociologie na Právnické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Ústavní soud má dva nové soudce. Senát dnes schválil advokátku Luci Dolanskou Báňovou a Zdenka Kína z Nejvyššího správního soudu. Potvrzuje se tím, že Nejvyšší správní soud, že se mu přezdívá malý ústavní soud právem? Určitě. Není to jenom z hlediska agent, z hlediska způsobu rozhodování, ale je to i z hlediska kompetence nebo dispozice personální výbavy, protože když jsme letos na jaře začínali se sestavováním těch seznamů, a potenciálních kandidátů k ústavnímu soudu, tak na nejvyšším správním soudu jsme napočítali nejméně 10 lidí, kteří v úvahu připadají a dají se v zásadě jako bezprostředně přesadit z jednoho domu do druhého domu, které jsou od sebe vzdáleny jenom několik desítek metrů. Takže nejvyšší správní soud je evidentně rezervoár, bylo tak to tomu v minulosti, je tomu v současnosti a bude to i v budoucnosti. Není to popravdě řečeno nijak zvláštně neobvyklé, i když bychom se dívali do zahraničí, ale je to jako dobrá vizitka toho, že nejvyšší správní soud byl Správně zakládaný, správně vytvářený a správně funguje. Vy jste už dříve avizoval, že příští ústavní soudce bude advokát. Je to tedy advokátka. Jak tím zpestří paletu předchozích profesních zaměření současných soudců? Advokáti nebývají na soudech tohohle typu úplně dominantní, bývají spíše doplňkem, protože ty dominantní profese nebo profesní skupiny, když bychom zkoumali ústavní soudy Evropy, tak jsou akademici a soudci a ty, kde o to odkudky soudci přicházejí, jestli to jsou to vrcholné soudy, nižší soudy, jestli je to správní soudnictví, obecné soudnictví. A pak je taková ta doplňková skupina, u nás to řekněme v těch poměrech havlovských byla třetina, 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 a ta doplňková skupina pak může čítat politiky, může čítat advokáty, může čítat státní zástupce, respektive třeba právníky, kteří pracují ve veřejné správě. U advokátů je to odlišný úhel pohledu. To znamená, že oni přicházejí do styku bezprostředně s konkrétními osudy, vidí, jak ta. Právní pravidla, možná i obecné právní principy, dopadají na životy jednotlivých lidí. Teď jde o to, jaký je to advokát, jestli je to někdo, kdo je z velké kanceláře, dělá korporace, nebo jestli je to právě někdo, kdo dělá samoživitelky, jestli se zabývá soukromým právem, trestním právem. Ale je to, řekněme, to právo viděné přes individuální osudy, právo viděné spíše ze spoda. Současně je to trošku jiný typ profesní výbavy, protože když jste soudce, tak jste dost zajištěný z hlediska toho, že vám pozbytek života. Uplynené, úplně bezvýznamný plat. Jste li akademik, tak můžete žít v trochu jiném typu slonovinové věže. Zajištěný teda nejste, protože vám sice plyne plat, ale ten teda je dost nevalný. A a když jste advokát, tak vám sice plyne lec jaký velmi slušný plat, ale musíte se o to teda hodně přičinit. Hmm. Jinými slovy, jste taky trošku živnostník, podnikatel. A to je zase možná trošku specifická optika, kterou do toho vnášíte. Takže je to zkrátka rozšíření, doplnění toho vějíře osobnostních nebo profesních zkušeností které na ústavní soud patří. Proč myslíte, že Lucie Dolanská-Báňová včera ohlas neprošla senátním ústavně právním výborem? Těžko říct to, nevím, jako spekulace, které bych se mohl dopustit, může být ta, že mi přišlo, že z těch dosavadních kandidátů byla asi nejvstřícnější, nejvstřícnější k myšlence stejnopohlavních sňatků označených jako manželství. U těch kandidátů v minulosti, když jim ta otázka byla položena, tak buď na ní neodpověděli úplně jednoznačně, nebo řekli, že nemají žádnou výhradu vůči tomu, aby ten partnerský svazek byl zrovnoprávněn, ale neoznačoval si jako manželství. Tohle může být třeba jeden z důvodů, které můžou konzervativní orientované členy ústavně právního výboru, trošku, trošku odradit, ale přijde mi, že je to trochu spojeno s představou, která podle mě teda v minulosti u nás nebyla, ale letos jakoby se objevovala. Ne, nejenom, že je důležité, kdo je tou osobností soudce, což nesporně důležité je, ale jako když je jenom tohle důležité, jako když je jenom důležité to, jak jste hodnotově ukotvený, jak jste světonázorově ukotvený, jako když by v té činnosti soudce ústavního soudu nešlo o to, že aplikujete právo, že ho aplikujete nějakými konvenčními interpretačními metodami, jako když by tam existovala nějaká představa, že je vlastně jedno, co je napsáno v ústavě nebo v listině. Já vidím svět takhle, já jsem pro stejnopohlavní sňatky, nebo já jsem proti stejnopohlavním sňatkům a v závislosti na tom, jak to občansky vidím, tak se to nutně promíní. Do toho soudovského rozhodování, a to si myslím, že takhle rozhodně není a být to ani nesmí, protože byste tím úplně zlikvidoval legitimitu ústavního soudu jako soudu. Teď už nové soudce, ještě jako adepty, přišel předpolednem do senátu osobně podpořit prezident Petr Pavel. Jak velkou váhu mohla mít jeho slova pro rozhodování senátorů, co myslíte? Těžko říci. Já myslím, že Senát je obecně asi rád, že s ním prezident republiky komunikuje vstřícněji, kooperativněji, než to bylo u těch dvou předchozích prezidentů. V jaké míře poslouchají obsah té konkrétní řeči a to, co o tom kandidátovi prezident řekne, to já nevím. Jenom když jsem se díval potom na nějaké bezprostřední mediální ohlasy tak tam řada těch tezí, řada těch věd, řada těch poznámek byla, byla citována. Takže jestli podobně jako tomu věnují pozornost, novináři tomu věnují pozornost i, i senátoři, to já, úplně, to já úplně neodhadnu. Zdá se mi, že podstatnější pro ně bude to, co říkají ti kandidáti a otázka, jestli je pro ně podstatné to, co říkají na té schůzi, anebo to, co říkali v těch předchozích slyšeních v kolubech nebo ve výborech. Kdyby Lucie Dolanská a Báňová neprošla, myslím teď, senátem, dalo by se to považovat za prohru prezidenta Petra Pavla? Já nevím, jestli je to takhle úplně jako správně nastavené. Konec konců prezident se k tomu vyjadřoval už na jaře, že to nechápe jako soutěž mezi senátem a prezidentem, že teda když senát prohraje, tak prezident vyhraje, když prezident vyhraje, senát prohraje. Je to zkrátka jako společné dílo. Zdá se mi být v celku zřejmé, že jak prezidentovi, tak senátorům nebo při nejmenším drtivé většině senátorů jde autenticky o to, aby ten ústavní soud byl co možná nejlepší. Takže by to zkrátka byl výraz toho, že se neschodli na tom, že paní doktorka Dolanská Báňajová je ta nejlepší kandidátka na ústavní soud, ale proč by k tomu došlo, respektive proč by neprošla, tak se mi zdá, že na základě těch rozprav, které já jsem měl možnost slyšet, by bylo vlastně trošku obestřeno e, tajemstvím, třeba když to srovnáte s tou rozpravou, která provázela pro jedna kandidatury pana doktora Simona na podzim, tak tady by to bylo dost nejasné a ptal byste se mě zhruba stejně, jako se mě ptáte. Já bych vám říkal, že to možná může být ten stejnopohlavní snětek, ale taky to může být něco hmm. jiného. Vy panel právníků, kteří prezidentovi doporučují nominanty na ústavní soudce. Ty poslední peripety s pány Fremerem nebo Simonem ovlivnily nějak váš výběr, způsob uvažování? Hmm, výběr asi neovlivnili způsob uvažování. No je to možná ještě o fous větší míra obezřetnosti, ale že bychom předtím nebyli obezřetní ze svého subjektivního hlediska, to já nevím. No, možná je to určitá věc, která souvisí s tím generačním rozvrstvením, že když bychom bývali neučinili zkušenost s panem doktorem Fremerem, respektive s, s recepcí, s přijetím té jeho nominace, tak bychom možná ve větší míře ještě uvažovali o té generaci šedesátníků, ale po té, co jsme tuhle zkušenost učinili, tak se mi zdá, že jsme tam asi poněkud rezervovanější, protože to, to, co mohl v očích někoho někdo před rokem 89 udělat, aby ho to vlastně mm, vyloučilo, tak to je tolik různých věcí, že je teda těžké, těžké do toho jít, nebo je to jako ošemetné hmm. do toho jít. Tak to může být nějaký příklad ty, typu zpětné vazby. No. Ústavní právník a odborník v oboru státovědy a politologie Jan Kysel je dnes 20 20 minut. Proč vám vadí, jak jste řekl už v říjnu, mediální propírání kandidátů na ústavní soudce? Mm, nejde o pozornost, nejde o reflexy, to propírání je asi správné slovo, protože jde vlastně o to, kde jako najdete tu míru jo, té, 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 toho zájmu a té pozornosti o co všechno se zajímáte a pomocí jakých slov to hodnotíte. A mně se zkrátka zdálo, že ve chvíli, kdy to přeženete, tu míru pozornosti, kterou věnujete nejenom profesionální osobnosti toho kandidáta, ale i jeho privátní osobnosti, tak ve chvíli, kdy to přeženete, tak to může určitou část kandidátů za A odrazovat a za B ti, ti kteří jsou předmětem takhle intenzivní pozornosti, tak je to popravdě řečeno může poškozovat i v jejich budoucích občanských nebo pracovních životech, protože to, že se nestanete soucem ústavního soudu, to je prostě započitatelné riziko. Nikdo, kdo do toho jde, nejde do toho s tím, že má jistotu, že usedne v Brně a oblékne si ten příslušný talár, takže to je jako evidentní, ale jde o to, co za to máte zaplatit. No a ve chvíli, kdy si z vás pak někdo jako začne dělat legraci nebo vás teda jako ostouzí a tak dál, tak jde o to, jestli tohle to je ta jako adekvátní míra veřejné pozornosti. K tomu vlastně jsem hmm. směřoval. A ještě jde teda o rozdíl mezi tím, oč se zajímají senátoři a jak jak o tom mluví senátoři a jak o tom mluví média, to se mi zdá. A že... s, už jste se s tím setkali, že by třeba některý z těch oslovených adeptů řekl, ne, to já nejdu, budou moc šťourat? V tom zářijovém kole, kdy jsme v zásadě, mimo to tak říci, hledali kandidátku z řad advokátů, tak se mi zdálo, že ne, že by to znamenalo ne, ale že to přemýšlení, jestli ano nebo ne, bylo podstatně náročnější, důkladnější, obtížnější ve chvíli, kdy byla teda v čerstvé zkušenosti, v čerstvé zkušenosti ta pozornost věnovaná kandidatuře pana doktora Fremera. Takže tam se ještě nejednalo o Pavla Simona, tam se jednalo, tam se jednalo o Fremra, takže určitá míra jako zdrženlivosti nebo obzřetnosti. To je popravdě řečeno, i když máte pocit, že jste se ve svém životě nedopustil ničeho jako divného, tak ve chvíli, kdy nevíte, co za divné bude považovat někdo jiný, no tak to je těžké, jestli můžete s úplně čistým svědomím do toho jít nebo nejít, protože zkrátka nevíte, co komu bude vadit. Proč jste proti tomu, aby si některý ze současných ústavních soudců mandát zopakoval? To je v zásadě jako obecný důvod nebo obecný princip, protože pokud chcete, aby ti soudci byli nezávislí a nestraní, nemáte je vystavovat pokušení, že by se mohli chtít v závěru svého funkčního období zalíbit těm, kteří budou o té jejich renominaci uvažovat, což je prezident republiky nebo senát. Ve chvíli, kdy český, sena, kdy český ústavní soud rozhoduje tak, že máte k dispozici separátní vota, tak vlastně můžete s dost vysokou mírou přesnosti zjišťovat, jak ti soudci rozhodují. A ukázalo se v minulosti u renominace pana doktora Výborného a pana doktora Nikodýma, že to ti senátoři sledují a tihle dva kandidáti prostě neprošli pro to, jak rozhodovali o církevních restitucích. A ve chvíli, kdy je tady tohle riziko, tak ve chvíli, kdy učiníte tu praxi otevřenou tak, že je v zásadě vždycky možné, že bude někdo renominován. No tak je to prostě problém. A, tohohle problému by měli být ti kandidáti ušetření a právě proto se o tohle pokoušíme, když už to není výslovné mm -hmm. ústavní pravidlo, tak tou praxí. Lucie Dolanská Bániová by na ústavní soud ch chtěla přinést optiku národnostních menšin. Jak rozumíte jim slovům? Já si nejsem jistý, jestli to není trošku posunuté, ale já nevím úplně přesně, co je v té verzi toho motivačního dopisu pro senátory napsáno. Tam je, tam podle mě nejde o národnostní menšiny, ale o menšiny. A paní doktorka Báňová, když byla postavena od úkol, před úkol přemýšlet o tom, kdo jsem, jaký jsem právník, co můžu k ústavnímu soudu, Přinést, Tak ona o sobě uvažuje mimo jiné jako o člověku, který má určitou menšinovou identitu. A má pocit, že když tu menšinovou identitu máte, respektive ji vnímáte, tak můžete být citlivější v rozhodování věcí, které se menšin dotýkají, ve srovnání s těmi, kteří takovouhle zkušenost nemají. To, to se dá různě variovat, že to je si tý hladovému nevěří, hladový si tému nevěří. Ve chvíli, kdy na tom ústavním soudu budou samý muži nebo samé ženy, tak v určitém typu agenty jako bude sexuální násilí péči o děti, to může mít dopad. Ve chvíli, kdy tam bude někdo, kdo má zkušenost anebo touží po střídavé péči, může to prosakovat do toho, jak rozhoduje o střídavé péči. A to je vlastně všechno. Já myslím, že rozhodně není ambicí prezidenta republiky a už vůbec teda není ambicí našeho panelu, aby byl ústavní soud dobit menšinami nejrůznějšího typu, aby se to rozpar rozparcelovalo do podoby nějaké jako strukturální reprezentace: Ty si tady za ženy, ty jsi tady za muže, ty jsi tady za, za židy, ty jsi tady já nevím za koho. Takhle to rozhodně není, ale když měla o téhle otázce přemýšlet, tak jí tímhle způsobem zodpověděla. Ale to je rozhodně o citlivost, nikoliv o to, že přichází na ústavní soud, aby teď teda jako nastolovala nějakou agendu nebo, nebo vyjevovala nějaké preference že, ve smyslu, jako, že teď bude teda ústavní soud, já nevím, baštou sionismu, nebo já nevím, jak to jinak označit. Zdeněk Kyn prošel senátním výborem pro vzdělávání jednohlasně. Jeho výhodou může být, řekněme, profesní rozmanitost, mimo jiné, je expertem v ústavně právní a lidskoprávní oblasti v řadě evropských institucí. To je nesporně pravda. Když se budete bavit s nejrůznějšími lidmi, kteří přemýšlejí o tom, kdo by mohl být členem ústavního soudu, tak jméno pana profesora Kína zkrátka objevuje velmi často, objevuje se už poměrně dlouhou dobu, nejméně deset let a spíš i delší dobu, protože je to teda mimořádně mimořádně kovaný akademik, osvědčil se v té soucovské roli, má celou řadu odborných přesahů, píše citované, vlivné práce, takže když přemýšlíte o někom, kdo by tam patřil, tak je to, tak je to teda nesporně, nesporně on. A navíc teda když mluvíme o těch dvou kandidátech, tak je to dost podobné jako to, jako, jako to Jaro, Jan Winter, Josef Baksa, Daniela Zemanová. Když prostě máte akademiky, kteří jsou zvyklí mluvit a mají ta svá témata hodně promyšlená, tak ve chvíli, kdy vedle nich postavíte někoho, kdo není akademik, není tak úplně zvyklý mluvit a nemá tahle témata tak úplně promyšlená, tak ten někdo druhý vypadá trošku jako slabší. Jenomže on není slabší, on má prostě jinou kompetenci, jinou zkušenost, kterou zase třeba ten akademik mluvící a některá témata mající rozmyšlená nemá. Proto to má být, proto to má být pestré. Takže když budete srovnávat paní doktorku Dolanskou a pana profesora Kína, tak pan profesor Kín je prostě někdo, pro nějž tyhle otázky, které souvisejí, s fungováním ústavního soudnictví, soudením chlebem pro paní doktorku Dolanskou ne. On stručnost svých zdůvodnění nebo zdůvodnění svých soudcovských verdiktů vysvětlil tím, že to neznamená pohr pohrdání, ale snahu učinit rozhodnutí maximálně srozumitelné, jak řekl. To je vám sympatické? To je mi sympatické, protože když čtete některé nálezy ústavního soudu, tak sice zjistíte, že jejich pisatel je neuvěřitelně vzdělaný, kompetentní, všechno, všechno, ale ne úplně vždycky je vám jasné, proč vlastně v tom odůvodnění je všechno to, co tam je. A taky je vám ne vždycky jasné, proč z toho odůvodnění vyplynul zrovna ten výrok ve smyslu vyhovuju, zrušuju, zamítám, odmítám. Zdeněk Kín v Senátu prohlásil, že by se mohl změnit způsob, jakým jsou jmenováni členové rady České národní banky. Podle něj by je neměl vybírat pouze prezident, volba by mohla probíhat vlastně podobně, jako je volba ústavních soudců. Jak se nám zamluvá takový nápad? No, to je dlouhodobá myšlenka, která v Senátu rezonuje už od konce 90. let, protože to, že je prezident republiky sám, který se stavuje tak významnou do instituce, jako je Česká národní banka, je velmi neobvyklé nejenom v kontextu našeho ústavního systému, ale i komparativně, tak je se dlouhá léta přemýšlí o tom, co by se s tím dalo dělat. Jedna varianta je do toho, jakým si způsobem zapojit vládu. Ta mi byla vždycky dost nesympatická, protože pokud má být Česká národní banka na někom nezávislá, tak je to právě vláda, tudíž by vláda neměla mít vliv na to, kdo jsou členové bankovní rady. A pak se vám už příliš mnoho orgánů nenab bízí, takže vlastně reprodukovat ten model ústavního soudu mě je teda dosti blízké, takže na tohle bych rozhodně kývil. Ve 20 minutách radiožurnálu mluvíme s Janem Kyselou z Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Jak moc se podle vás v posledních měsících změnilo složení ústavního soudu? Já mám jenom kuse informace vnitřní, ale zatím se mi zdálo, že jsou vlastně všichni spokojeni v tom smyslu, že Ti, kteří přicházejí, jsou jednak posilou v té kompetenci ale jsou i lidskou posilou, protože on je to přeci jenom kolektiv, který může být zatížený animozitami, něčím jako na způsob ponorky, což asi teda nevznikne během několika málo měsíců. Takže ne, že se musí mít nutně všichni rádi, to asi jako nemusí být úplně sluníčkové. Konec konců, když by se měli jenom rádi, tak pak to může být to nějaký, může. přesně k nějakým jako koncesím z legislativního rozhodování, ale zatím se mi zdálo, že to, že, že, to vypadá, že to vypadá velmi dobře. Jaké úkoly teď bezprostředně čekají ústavní soud? Já myslím, že to, co je nejvíce avizováno předsedou ústavního soudu a co je konec konců asi veřejností očekáváno, je rozhodnutí o tom jarním návrhu, respektive ano, o jarním návrhu, který má sloužit k přeskoumání zákona, kterým se, kterým se omezila ta valorizace důchodová. Tak to je asi nejžhavější téma a v zásadě tohle je jakási předzvěst mm, širší palety návrhů, které k ústavnímu soudu během letošního roku posílá, zejména hnutí ANO, které se stěžuje na různé formy porušování jednacího řádu při prosazování návrhů zákonů, které jsou pro vládní koalici prioritní. Které jsou pro vládní koalici prioritní. Kdy se bude vybírat další kandidát? Další schůze Senátu, na které by měl být projednáván pan docent Hulmák, je 24. ledna, takže během ledna by mělo dojít k jednání výborů a klubů a uvidíme, jak a to pak dopadne. Už bude kompletní ústavní Tak Pak nebude kompletní čas. Další dvě místa se uprázdní v červnu, to znamená, že další dvě nominace by měly přijít někdy někdy v dubnu, další místo se uprázdní v prosinci, takže by to mělo být někdy na přelomu září a října a pak bude na tři čtvrtě roku volno, protože další Lední dvě místa, která spadají do té, do té formace takzvaného Zemanova ústavního soudu, tak ta se budou uvolňovat na konci roku 2025. Takže kdo to může být příště? Jaká odbornost mozajíce ústavních soudů ještě chybí? Zdá se nám, že není úplně silné trestní právo, protože je tam hvězdný profesor Šámal, ale z těch ostatních k trestnímu právu má nejblíže už jenom pan předseda Baxa, ten ho přece jenom poměrně dlouhou dobu nedělá, takže asi trestní právo, evropské právo nebo mezinárodní, řekněme nějaká takováhle specializace. A pak nám připadá, že by teda nebylo od věci posílit to právo ústavní, protože je tam pan docent Svatoň, je tam pan profesor Winter, tak tam bude pan profesor Kín, ale přece jenom to ústavní právo na to by se ještě dalo přitlačit. Takže trestní právo, evropské Mezinárodní a ústavní. Z hlediska profesí jsou tam vlastně všichni, kteří by tam být měli, takže se už dá jenom jako přidávat, ale není to nezbytnost. Jak vůbec probíhá ten výběr kandidátů na ústavní soudce? Odkud se berou ta jména, která potom předložíte hlavě státu? Na počátku, to znamená v březnu, vygeneroval určitý seznam zhruba 30 lidí panel samotný. Z těch lidí měly být zejména teda vybráni ti na ta první tři místa, která se uvolnila na začátku května. Tenhle ten seznam byl potom doplněný z uh, odpovědí těch oslovených institucí zhruba 23, 24, takže z toho vzešlo zhruba 55 men celkově. A pak jsme hledali ještě další lidi podle toho, kdy se nám zdálo, že se někdo, mm, že nám někdo chybí, takže právě je třeba to zářijové hledání vhodné advokátky. To byla tahle reflexe. Řada lidí se navrhne sama, nebo je navrhne někdo další. No. A o těch jménech mluvíte, přemýšlíte o tom, čím jsou silná, slabá, jak se kdo teda liší od jiných kandidátů. Když máte seznam 23 soudců, tak je v celku zjevné, že tam nemůžou být všichni. Taky vybíráte podle různých kritérií, mluvíte o tom s prezidentem republiky. Měli jsme celkem tři jednání, tak to poslední bylo takové v zásadě jako koncepčnější. Máme před sebou rok 24-25, tak jsme mluvili v podstatě asi o konkrétních lidech, kteří by to mohli být a ty konkrétní lidi oslovujeme, respektive budeme oslovovat, aby měl prezident republiky nějakou představu, kdo to, kdo to může být a on si pak teda řekne, jestli ano nebo ne a v jakém pořadí. Jak moc dá na vaše doporučení? Zdá se mi, že, že jako poslouchá to, co říkáme, zjevně si opatřuje i jiný typ informací, respektive informace od jinot, ale přišlo mi, že nám spíš naslouchá, což konec konců, když se nás zřídil, tak je spíš dobře. <laughs> Dovolte mi ještě v poslední minutě takovou odbočku, protože teď se rozběhla diskuze o bezpečnostní prověrce neformálního, ale blízkého prezidentova poradce Petra Koláře, přestože pan Kolář chtěl o prověrku požádat z prezidentské kanceláře, zašlo rozhodnutí, že kancelář o prověrku pro Petra Koláře žádat nebude. Je nebo není podle takhle nezbytná, aby lidé obklopující prezidenta byli bezpečnostně prověření. No, co je obklopující? Manželka, bratranec, jeho kamarád, spolupracovníci, já mám dohodu o pracovní činnosti, někdo je zaměstnanec kanceláře prezidenta republiky. To klíčové je, jestli se seznamujete s utajovanými skutečnostmi a pokud se s nimi máte seznamovat, tak máte mít prověrku. U nás je trošku problém, že se s tou prověrkou spojuje to, že ne, že někoho prověřím, jestli se může seznamovat s utajovanými skutečnostmi, ale že prověřím, jestli tu černou náhodou není mafián že k tomu vlastně neslouží ten institut. To, to bychom měli hledat nějaké jiné řešení, jak o někom zjistit, jestli je hoden být v prezidentově blízkosti, ale pokud z toho jeho pracovního zařazení nevyplývá potřeba se s těmi utajovanými informacemi či skutečnostmi seznámit, tak se vlastně úplně nedivím té zdrženlivosti kanceláře prezidenta republiky. To bylo 20 minut radiožurnálu, které vysílal také Český rozhlas Plus s odborníkem na ústavní právo, poradcem prezidenta v této oblasti, profesorem Janem Kyselou z Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Já vám děkuji za rozhovor a přeji hezký den. Naschledanou. Příjemný poslech dalších pořadů vám přeje Vladimír Kroc.